Tak já jsem rád, že hlavně se nikdo nezranil, protože to je skvělá ošidný na ten čas. I jsem rád za to, že jsme mohli hrát tady, protože to hřiště jako na mě na tu dobu nám to přálo zatím, nechci to zakřiknout, příští týden to má být daleko horší. Co se týká výkonu, tak nebo těch věcí, nepojali jsme to jako úplně generálku, jako ve smyslu toho, že by měla hrát třeba základní sestava, a prostě chtěli jsme vzhledem tomu programu, který nás čeká, tak jsme chtěli, aby co nejvíc hráčů prostě bylo jakoby, když to řeknu, jakoby ve vytížení, v naději a v tom, aby prostě byli připraveni, jak na ně dojde, protože to bude potřeba. Takže dneska jsme vlastně to i tak jako protočili. Co se týká výkonu, tak si myslím, že ten první poločas do té ofenzivní fáze si myslím, že jsme byli jakoby silnější než soupeř, že jsme to, do toho vedení se dostali zaslouženě. Měl jsem tam asi dvě výtky k defenzivě, kdy jsme toho soupeře nechali rozeběhnout a kombinací trošku nám to tam stížil. Nicméně nevím, jestli to byla úplně vložená šance, tam ta jedna možná, jinak si nějakou moc nevybavu za ten zápas, takže z hlediska defenzivy si myslím, že to bylo udělané dobře. Druhý poločas bych řekl, že v tom úvodu to bylo taky docela dobrý. Potom jsme tam udělali nějaké změny, aby jsme se dostali na hřiště všichni, takže to bylo trošku takový netypický složení, bych řekl, třeba některých hráčů, některých postech, ale i do toho konce zápasu si myslím, že to spíš bylo o tom, kdy přidáme ještě nějaký gól, ale bohužel, jak jsme říkali i ve středu, tak ta efektivita momentálně naše není příliš vysoká a na tom musíme pořád prostě pracovat, aby jsme na to, co si vytvoříme, dokázali to jako zhodnotit úspěšně gólově. Já si myslím, že ukázal jednoznačně za tu dobu, co tady teď byli v těch dvou zápasech, potenciál, který má. Myslím si, že jestli, jak jsem říkal, na 20letého kluka, tak není jednoduchý přesvědčit, když se přijete do nového prostředí, ale myslím si, že fotbalově je poměrně vyspělý hráč. Samozřejmě tam jsou věci, které bychom třeba chtěli trošku jinak, ale myslím si, že na tom se dá pracovat, tak uvidíme, jak to dopadne. Myslím si, že já jako trenér bych o něj určitě zájem měl.